V tom, že pokud máte údaje za kraj, v tom
tomto případě tady uvádím údaj 12,2%, což je míra nezaměstnanosti, tuším 2011, někdy jsem to vybral. Tak ekologickou chybu se považuje to, že předpokládáme, že v každém místě, v tom kraji, na kterémkoliv bodě, je míra nezaměstnanosti 12,2%. To ale není pravda. Když se podíváte na nižší prostorovou úroveň obcí s rozšířenou působností, tak je tady Bruntál s necelými 20% a oproti tomu Jablunkov s 8,5%. Už se dostáváme níž. Zase bych mohl říct, že uvnitř celého Bruntálu je zaměstnanost 19,7%. Zase to není pravda. Uvnitř Bruntálu je zase ta distribuce té nezaměstnanosti velice rozmanitá. Když teda dostanu na krajské úrovni a podívám se na obce, tak nejnižší nezaměstnanost byla v obci Mokré Lasce 6%, zatímco nejvyšší byla v Jiříkově 45,4%. Tím, kdybych šel ještě níž, kdybych šel na sčítací obvody nebo základní sídelní jednotky, dostal bych zase větší variability, zase by byly větší rozdíly mezi minimem a maximem. Takže pokud pracujete s kraji a pracujete s nějakými hodnotami, které udávají třeba míru nezaměstnanosti za kraj, nemůžete si myslet, že v jakémkoliv území v tom kraji je ta nezaměstnanost úplně stejná. Dalším problémem je modifiable area limit problém. Jsem se ani nepokoušel to překládat do češtiny, nechal jsem to tak, jak to je. Víceméně to spočívá v rozdílných přístupech k agregaci dat. Mám bodová data a agreguji je na nějaký, sečtu je za nějaký vyšší územní celek. A to, jaké hranice použiju, tak na základě toho, jaké použiju hranice, mi takové vyjdou výsledky. Pokud použiju hranice krajů, bude číslo jiné, než když použiju uměle vygenerované hranice, nebo když použiju hranice okresu. Já to obojí zhrnu na třech obrázcích, které jsou sice staršího data, už to bude 10 let, ale stále mají si vypovídací schopnost. Tohle je okres Karviná a je to podíl nezaměstnaných se základním vzděláním ze všech nezaměstnaných. Zaměříme se tady na město Karvinou, která patří k těm nejvyšším hodnotám v celém tom sledovaném spektru. Ale když se podíváme na nižší územní celky, nebo v tomto případě vezmu nějaké geometrie, nějaké čtvercové sítě, tak se podívám, že ta Karviná není celá špatná. Že v té Karviné jsou místa, která jsou špatná, jsou místa, která jsou velice dobrá, která patří třeba k nejlepším v celém okrese. Místo s nejnižší nezaměstnaností může být klidně v obci, která má jako celek nejvyšší nezaměstnanost. A když se podíváme ještě níž, teď se přemístíme do Havířova, tak můžeme vypočítat míru nezaměstnanosti v jednotlivých čtvercích, čtvrtka čtvrt kilometrů, a já můžu jít ještě níž, můžu počítat nezaměstnanost za jednotlivé budovy, za jednotlivé byty, a za rodiny to asi má málo smysl. Ale tím chci říct, že ta variabilita, ta vnitřní heterogenita uvnitř těch prostorových jednotek je velice výrazná a vy si musíte uvědomit. Dalším problémem při agregaci jsou rozdílné plochy. Vy když agregujete data na úroveň krajů, tak ty kraje mají rozdílnou velikost. A de facto, pokud použiju jako agregační funkci průměr, tak průměr vyhlazuje. Čím větší mám plochu, tím víc data vyhlazují, tím víc jsou ovlivněna extrémními hodnotami, které se tam můžou objevovat. A jako příklad tady mám dva kraje, kraj Liberecký a kraj Středočeský, přičemž ten Liberecký je 3,5krát menší než kraj Středočeský. Asi není úplně tolik. Když vezmu obce, tak jedna z těch obcí se jmenuje Závada. Já se omlouvám, že nevím, která z nich to je. A druhá, ani nevím, jak se jmenuje. Ale to ani tak nejde. Jde o to, že nejmenší a největší obec v České republice, rozdíl plochy je 771. Ta větší a velká obec, děleno 771, vyjde nám plocha nejmenší obce. Takže ta variabilita je v těch plochách. Průběh hranic regionů, další problém. Pokud použiju administrativní členění, mluví se o tom, když se zavedly ORPčka, pověřené obecní úřady, kde se začalo hned mluvit, jaká je rozdílnost v těch územních celků, že některé ORPčka se skládají ze dvou obcí, některé se skládají, nebo odpovídají celému kraji. Jak se to dá porovnávat, co se s tím dá dělat? Přesně o tom to je, ty hranice jsou rozdílné. To území je rozdílné jak plochou, tak počtem obyvatel. Oni nejsou vzájemně úplně čistě porovnatelné.
Navíc ty hranice často nerespektují jakousi přirozené vazby v tom území, ale to jste určitě probírali různé typy regionalizací území, různé socioekonomické regionalizace a podobně, které se snaží napravit to neúplně šťastné administrativní členění. Historky proč vznikl okres Rýnek Místek tak velký, jako je, za doby, když se vlastně v 60. letech, když se vytvářelo členění na okresy, aby se zředila polská národnost na Třinecku, tak se vytvořil větší okres Rýnek Místek, aby to obyvatelstvo bylo víc naředěné českou národností a nebyli tam hlavně Poláci. To už jsem to slyšel několikrát, ale jsem to teda nečetl, jenom jsem to slyšel z povídání. No, tak to je jeden z úkazů, nebo jeden z příkladů, proč vznikl třeba tak velký Rýnek Místek. Dá se s tím něco dělat? Říkám jenom problémy, to je taková ta nekonstruktivní kritika. Já se snažím být konstruktivní, takže dá se s tím něco dělat? Snažíme se. Jsou de facto dvě základní možnosti, co se s tím dá dělat. Přístup k primárním individuálním datům. To je problém. Když byste si chtěli popis sčítání lidu domů bytu za každého obyvatele, tak vám staťák to ani neodpoví, nebo vám řekne, že to je bez šance. Když byste chtěli získat data z různých registrů, zavedli se u nás v České republice 4 základní registry. Registr obyvatel, registr osob, registr práv a povinností a registr územní identifikace a adres. Ty se týkají opravdu individuí. A je ten registr obyvatel. Kdybyste chtěli data z registru obyvatel, z jednotlivé obyvatele, tak zase narazíte na zákon na ochranu osobních údajů. Problém. Nedají vám. Nebo jiné registry, jakékoliv registry. Já vám ale ukážu, že se k ním dá dostat, že se s tím dá něco dělat. Nicméně tak jako tak je to ohromně výpočetně a kapacitně náročné. Já budu sem tam říkat ty cifry, ty počty záznamů, abyste získali představu, že to není tabulka v Excelu 12 řádcích, ale že tomu přidáte 6 nul, tak se blížíte. Dezintegrace agregovaných dat. Mám data za okresy a rád bych získal data za nižší územní celky. Ale nemám. Ale chtěl bych je získat. Chtěl bych nějak odhadnout, kde v tom území, kde v tom okrese žijou ti lidé. Nebo žijí ti lidé, že nežijí v lese, ale že žijí v urbanizovaném území. Tomu se používá takzvaná dazimetrická metoda, kdy se využívají nejrůznější další mapové podklady nebo geografické podklady, jako je třeba land cover nebo land use. To znamená využití zemské půdy nebo typ povrchu, urbanizovanou plochu hledám, lidé budou žít v urbanizované ploše, protože tam, kde je urbanizovaná plocha, tam budou žít lidé. Takže už můžu dál zpřesnit, kde se ti lidé skutečně vyskytují uvnitř toho kraje, uvnitř toho okresu. Další metodou, kterou jsme zkoušeli dělat, je, existuje zdroj právě z toho registru územní identifikace adres, existuje registr adres, dá se to tak nazvat, kde jsou uvedeny všechny adresy v České republice, včetně počtu bytů, kolik na dané adrese je. Vy tušíte nebo odhadnete, že sčítání zjistíte, kolik asi žijí lidí v jednom bytě a jste schopni odhadnout relativně přesně, kde ti lidé žijí, kolik tam asi je na adresní místo. Samozřejmě s chybou, není to dokonalé, ale dá se s tím takto pracovat. Ten registr adres se dá bez problému koupit na staťáku, stojí 20 000. Takže to je takový problém. Další možnosti jsou mikrosimulace, to znamená rozmístěvat ty lidi v tom území a učit se co nejlépe odhadnout to rozmístění. Další aspekty, které se vyskytují v prostorových datech, je prostorová autokorelace. To, jak to studentům vysvětluji, co to je autokorelace, to si na kameru nedovolím říct. A nebo jo. Já vysvětluji korelaci a autokorelaci jako erotika a autoerotika. Korelace jsou kvality spolu a autokorelace je jenom jeden spolu. Tak si můžete představit korelaci a autokorelaci. Korelace je vztah dvou veličin a autokorelace je vztah té samé veličiny sama k sobě. Vychází to z času, jak se mění v čase, ale u prostoru, jak se mění v prostoru, jak se ta daná veličina, jak je sama se sebou korelovaná v prostoru. A zjistíte, to jsem tady na půdě, kde se necítím úplně to citovat, ale Toblerův první zákon geografie znáte, že to přesně vychází z toho. Co si je blízké, jestli podobné, však co si je blíž, jestli ještě podobnější. Mými slovy,
řečeno, jo? Takže de facto v jakýchkoliv... Já mám problém přijít na nějaký jev, na nějaký... Na něco, co se děje v prostoru, aniž by to nebylo prostorově autokorelované. Aniž by ta vazba prostorová nebyla. Já mám za to, že lidé, nebo vůbec přírodní aspekty, mají tendenci se zvukovat k sobě, ty podobné. Takže jinak je tomu i tady, takže pokud máte nějaký, jakoukoliv analýzu, kde je předpoklad nekorelovanosti, tak tady narazíte, protože prostorová autokorelace je svoje. Prostorová nestacionarita a heterogenita, to zní dost šíleně, mými slovy, to znamená, že v daném území, v dané prostorové jednotce je to rozmístění je různé, to je ta heterogenita, a navíc ta různost není ve všech směrech stejná, to je ta nestacionalita. To znamená, že v různých směrech je ta různost různá. Máme na to data? Málo datová základna pro ty individuální záznamy, těch dat je velice málo. S nižší prostorovou jednotkou roste variabilita. To přesně jsem ukazoval na té míře nezaměstnanosti. Čím jdete níž, tím vám ta míra nezaměstnanosti bude skákat, až se dostanete na 0 až 100. Někdy třeba. V některém domě žijí dva ekonomicky aktivní, oba jsou zaměstnaní, míra nezaměstnanosti nebo podíl nezaměstnaný dneska 0. Žije tam jeden člověk, nezaměstnaný 100. Nepřesná lokalizace, státní správa nebo ty systémy, které má státní správa k dispozici, které využívá, má ten nešvar, že velice často jsou zde volné textová pole pro zapsání adresy. A pokud si myslíte, že český úředník nebo český člověk není v tomto smyslu velice nemá velkou fantazii, tak se mýlíte. Když jsme zpracovávali data z policie a ve Sloupci mělo být uvedeno město Ostrava, tak tam bylo 144 mělo tam jediné slovo Ostrava. Teď si dokážete představit, když dáte člověku možnost zadávat název adresy různě. Třeba sadbo ženy Němcové. Sadbo Němcové. A pak překlepy ještě do toho. To nezapočítávám, jo? Kdo neví, jak se to píše. Pak to nějak lokalizujte. Vík v prostoru. Velký problém. Ale o tom mluvit ještě. Neúplné sady vzorků. Na výběrová šetření a podobně nemáme ty možnosti, abychom prováděli sčítání kompletní populace každý měsíc, každý rok, nebo co 2 roky, co 5 let. Děláme to co 10 let a už to schytávají statistici pořádný mediální kartáž teda. Důvěrnost dat, práce s individuálními daty je značně problematická. Narážíme neustále na zákon na ochranu osobních údajů, kdy prakticky musíme provádět nejrůznější kroky k tomu, abychom tu ochranu osobních údajů udrželi jakž takž v mezích zákona. Takže přespracování dat nejčastěji různými metodami agregace. Tím nemyslím na krajskou úroveň, tím myslím, že ty jednotlivce se agregují na jednotlivé budovy. Aspoň minimálně první krok. Vyloučení publikace dat pro jednotky s podlimitním počtem. Tohle je případ hlavně sčítání. Nevím, jestli je roku 2011, protože data za základní sčítání jednotky se jaksi ještě ke mně nedostala, ale to přijde časem. Ale vím, že v roce 2001 byla celá řada proměných na úrovni základních sčítání jednotek proškrtlá pomlčkou, což znamenalo, data víme, ale nepovíme. Protože byste byli schopni identifikovat jednotlivce. To je to, s čím se potýká zákon na ochranu osobních údajů. Nesmíte z těch dat identifikovat, že to je jednotlivec. V tom zase žijí 4 lidé, z toho jsou 3 muži a 1 žena. O tom, co se týká ženy, se týká tam mání chalupě plně. Jo. Takže už by to proškrtli a už by nešlo s tím dále pracovat. To sčítání, nebo jaké máme zdroje, už jsem o tom mluvil, víceméně jsem to celé už tady říkal. Sčítání, kompletní šetření, široká škála, široká sada indikátorů, které se zjišťují, ale nízká frekvence, 1 za 10 let. Chcete operovat se sčítáním z roku 2011 v roce 2020? Asi to není úplně ideální. Záleží, jak v čem. Některé proměnné se mění častěji, některé zůstávají relativně stabilní. Neaktuálnost dat v době publikace. Já jsem kupoval data, myslím si, že jako jeden z prvních, a koupil jsem je o prázdninách na obce. Rok a čtvrt.
rostoucí chybovost, pokud máme lidí věřících v Jedi, je známá věc, to, že někteří dojíždí do Prahy denně a stíhají to za 15 minut, to je další věc, takže asi mají soukromí, který skáče nebo něco podobného. Prostě ta chybovost tam roste, s tím se prostě, pokud vám dá nic dělá, když to stále více ignorují, pomáhá tomu i ta mediální masáž, která vždycky před tím sčítáním, nebo teď byla, takže to úplně nepomáhá z korektnosti té statistiky. A porovnatelnost mezi sčítáními je taky stále víc problematická. Dalším zdrojem dat, který se dá použít jakoby individuálně, jsou registry, ať už ty základní, nebo registry různých částí státní správy. Plusy, kompletní individuální data, data jsou aktuální, dají se využívat online. My jsme prakticky měli měsíční řezy, jsme dostávali z registru obyvatelů obyvatelů Ostravy měsíční data z úřadu práce o počtech nezaměstnaných a o tom, kde ti nezaměstnaní jsou. Porovnatelnost, je to stále z jednoho registru, no, když už se mění registr, tak je to Big Bang, ale jinak to zůstává víceméně stejné. Cena. Registr běží, proč nevyužít? To, kolik stojí vytvoření toho registru, to už je jiná stránka věci, jo, ale pak už běží, už se dá relativně použít. Objektivita. Vy neovlivníte, co v tom registru víceméně je, jsou to těch údajů, tam není tolik, ale měli by být korektní. Když se pak díváte na vývoj počtu obyvatel, tak vždycky to sčítání s tou křivkou je rok 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 31. Jo? Vždycky to tak jako tu statistiku, ty registry to tak jako zaštěrká s nima, oni se zpamatují. To sčítání de facto funguje jako ověřování dat v těch registrech, že se ty registry najednou trošku upraví a pak se zase ta chyba narůstá, narůstá, narůstá a zase tak to bude asi pořád. Dostupnost těch dat, ohromný problém, už jsem o tom mluvil. Nízká centralizace, státní správa má hromadu registrů. A kdybych chtěl spojit to z toho, to z toho, to z toho, to z toho, tak to nejde. Zneužití a legislativa, no, to je jedno. Zneužití a legislativa je taky problém, jo, oni se brání, jo, o tom jsem mluvil. Problémy a naše zkušenosti, jsme pokusili nepracovat se sčítáním, de facto je to taková naše výzva, pokusit se co nejvíc indikátorů nahradit jinými, které jsou k dispozici, pochopitelně to nejde vždycky, ale snažíme se o to. No tak, skoč. Každopádně, neochota dávat jakákoliv data z registru. Je to ohromný problém. Kvalita dat, tematická složka, to znamená ty atributy, ty popisné složky těch dat, konzistence s jinými registry není úplně ideální. Když jsme chtěli spojit registr obyvatel s registrem nezaměstnaných, tak nám míry vycházely 110%, 120%, tak, protože zatímco registr nezaměstnaných uvádí jako adresu, kontaktní adresu, tak registr obyvatel používá trvalé místo bydliště. Takže tak vám vznikne, že v tom domě žije 10 lidí, ale 15 nezaměstnaných. Takže proto potom 150%. Ale tak to není zase tak šílené, to jsou nejčastěji takové ty různé lokality, kterými jsme se právě zabývali. Geometrická složka, chybějící číselníky, volný text. Prostě ne, kdyby byl číselník, který by vycházel z registru územní identifikace adres, že vyber město, vyjde číselník všech obcí, klikne, vybere se. Vyber adresu, vyber ulici, vybere se číselník všech ulic dané obci, klikne, vybere. Vyber číslo popisné, zase se načte číselník. Všechno by bylo naprosto skvělé. Dalo by se s tím pracovat automatizovaně. To se učí v prvním ročníku, databázi, no, ale pořád to nefunguje. Publikace dat, nutná agregace výsledků, nemůžeme publikovat prostě, co se nám zachce. V případě té policie, jakákoliv publikace, kterou chceme udělat, musí být schválena policií. Nemůžeme to publikovat jen tak. Tak, konec teorie, nebo takového teoretického povídání, já se pokusím vám zhrnout některé analýzy, které jsme dělali. Jednou z nich je kvantitativní hodnocení sociálně vyloučených lokalit. Já se teď nechci všechno říkat, že je moje práce. Na všech těch projektech, které jsme dělali, jsme pracovali víceméně dohromady. Nejčastěji teda s docentem Hrákem, který je takový guru toho tady těch všech těch.
analýz, které tady budete dneska mít možnost zahrnout. Tak, vyloučené lokality. Proč jsme se rozhodli pracovat s vyloučenými lokalitami? Doposud byly sociálně vyloučené lokality lokalizovány expertními studiemi, že přišel expert či několik expertů, kteří znají dané území a řekli, problémové sociálně vyloučené lokality jsou tady, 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 tady a tady. Konec. Nicméně, to je značně netransparentní jednání, pak přijde jiný expert, řekne, jsou tady, tady, tady a tady, a další expert, řekne, jsou tady, ale co je výsledek? Stůlník, sjednocení, těžko říct. Neuniverzální metoda. Pak řeknu, tak fajn, máme Ostravu, teď pojďme na Plzeň. A to musíme zavalit na experty, kteří znají Plzeň. Pokud není nad expert, který by znal všechno. Časové prodlevy, kontinualita, nepravidelnost s těmi různými expertními odhady. Naším cílem je vybrat nějakou, nebo vytvořit nějakou metodiku, kterou bychom mohli použít pro to, aby jsme mohli odhalit ty sociálně vyloučené lokality v tom městském prostředí. Univerzální, která se může použít na Prahu, na Ostravu, na Brno, na Plzeň, na jakékoliv větší město. My jsme chtěli tu naši metodiku samozřejmě ověřit, validovat vůči něčemu, takže jsme si vybrali dvě studie, které se zabývaly Ostravou, nebo nejenom Ostravou, studie GAC, pana Gabala, který dělal sociálně vyloučené lokality pro celou Českou republiku, a potom Kvasnička Tně odsud, z Ostravské univerzity, akorát, že není odsud jako odsud, ale ze sociálních studií, fakulty sociálních studií. A tam se zabýval právě lokalizací sociálně vyloučených lokalit v Ostravě. Tak, jaké jsme použili indikátory, dali jsme Frixel, nebo vůbec jsme s tím nepracovali, protože jsme tu analýzu dělali v roce 2011-2012, což je ten nejhorší rok. Sčítání, protože nemáte nové a staré už se nedá téměř použít. Náhrada v registrech. Použili jsme registr obyvatel a registr nezaměstnaných. A ještě jsme použili taky data z policie, ale jen tak jako okrajově v této studii. A data nám poskytly nebo umožnili dostatečné prostorové časové rozlišení pro naši práci, protože to byly jednotlivé budovy a byly to měsíční časové řezy. Nicméně, jak jsem se zmínil, problematická prostorová lokalizace. Někteří by to udělali tak, že prostě vezmou sloupeček z ulicí, sloupeček s číslem popisným na jedné straně, to samé na druhé straně spojí, co se spojí, s tím budu pracovat, co se nespojí, na to se vykašlu. Kdybyste to udělali, tak v případě těchto dat pracujete střelím přes 40% dat. Zbytek zůstane bokem, nelokalizován. V tomto případě byste analyzovali jenom částečky Ostravy a rozhodně ne celou situaci ve městě. Protože tady se musí přistoupit několika kolovým harmonizacím dat, že se ty ulice a ty adresy prochází, upravují tak, aby to sedělo a aby to propojení bylo maximálně možné, které by šlo určitě nad 90%. Značně časově náročná práce, proto tyto věci většinou vypisujeme jako diplomové práce. Samozřejmě to prochází kontrolou. Agregace individuálních dat na adresní bod, to prochází v první roli, jo? Nikdo nám nedá nikdy seznam všech zaměstnaných se jménem, rodným číslem a adresou. To bylo na Žiliska a na návštěvu Hřmanic. Práce s lokalitami, my jsme ohraničili jednotlivé lokality, pokusili jsme se je ohraničit tak, aby to maximálně odpovídalo těm studiím, které jsem předtím zmiňoval. Snažíme se o jejich monitoring a o klasifikaci těch lokalit do tří kategorií. Musím poznamenat, že tento zdroj dat vyschl. Tím, jak se zavedl nový informační systém na úřadech práce, vyschl. Nebudu se to dát vyjadřovat. Sociální exkluze je komplexní jev. Není to tak, že sociální exkluze 2 je velká a sociální exkluze 10 je malá. Nejde to takhle měřit. Sociální exkluze je komplexní problém, který se shrnuje, rozkládá z mnoha dimenzí.
Já nejsem sociolog, takže to projdu technicky, jak jsme zvyklí my. Ekonomická dimenze teoreticky se dá vyjádřit nejrůznějšími ukazateli nezaměstnaností, příjmem, závislostí na dávkách, investicemi do movitého majetku a podobně. Z toho, co jde reálně použít, reálná data, která máme k dispozici, podíl nezaměstnaných na produktivním obyvatelstvu, jsme tento indikátor používali dříve než ministerstvo, podíl nezaměstnaných s nízkým vzděláním, podíl dlouhodobě nezaměstnaných, podíl handicapovaných nezaměstnaných, podíl nezaměstnaných mladých a starších. Sociální dimenze, etnicita, kultura, trestná činnost, vyšší míra extremismu, nízká úroveň vzdělání, slabé, negativní vnímání bydlení a podobně. My jsme použili, bohužel tady jenom několik málo údajů, podíl nezaměstnaných s základní školou, index kriminality a museli jsme teda přistoupit i k nějakému expertnímu ohodnocení, i když ve finále se s tím nepracovalo. Demografická dimenze, vyšší míra podobnosti, vyšší naděje na dožití, vyšší podíl předproduktivního obyvatelstva a tak dále, a tak dále. My jsme použili populační strukturu, podíl ve pohlaví a index stáří, abychom vyjádřili věk. Prostorová dimenze, tady jsme pracovali s ekonomickou segregací, distance decay effect, to znamená, jak míra nezaměstnanosti klesá se vzdáleností od dané vyloučené lokality. Fyzická segregace, tady jsme pracovali s uliční dostupností z okolí do té dané vyloučené lokality a dostupnost zastávek městské hromadné dopravy z dané lokality. Těch aspektů bylo víc, ale tady z nich už jsme nepoužívali téměř nic, ty zdravotní aspekty zkoušeli jsme použít výsky handicapovaných dětí, ale nakonec se ukázalo, že se s tím nedá moc pracovat, že to nějak těch výskytů je strašně málo, těch dat, takže jsme tady tyhle ty prakticky vůbec neposunuli. Špatně se hodnotí kvalita bydlení, číselně, nějaký, univerzálně. No tady jsou jednotlivé sociálně vyloučené lokality, které vychází z těch studií. My se je všechny pokusili identifikovat, některé se nám povedly dobře identifikovat, to jsou ty lokality značené tímto symbolem. Některé se nám nepodařilo lokalizovat vůbec a některé se nám podařily lokalizovat částečně. Ty, které se nám nepodařilo lokalizovat vůbec, jsou takové vyloučené lokality, které se skladají třeba ze dvou domů. To znamená, v tom celkovém, porovnání s celkovou Ostravou to není žádný problém. Jsou to dva domy, kde je prostě vyšší nezaměstnanost, vyšší výskyt těch jevů, ale nebo jsou to domy, které jsou sice v jedné lokalitě, ale jsou od sebe třeba půl kilometru. Oni je považují za jednu lokalitu, my ne, protože půl kilometru v tom měřítku, které tady jsme, je pro nás velká vzdálenost. Ale většinu se nám podařilo lokalizovat a podařilo se nám lokalizovat řadu dalších, které v těch studiích nejsou zmiňovány. Tohle je třeba lokalita Dělnická. V podobě, kdy tady tou červenou linií máte označenou lokalitu, tak jak ji vyznačili experti na základě nějakého slovního popisu. A tady ty křivky, to jsou námi lokalizované lokality v jednotlivých časových řezech. Jsou tu čtyři řezy. Čím tmavší barva, tím je to pozdější časový řez 2.8 až 2.11. Takže vidíte, můžeme vidět i co se tou lokalitou děje, že se nám rozšiřuje určitými směry na tom, východě zůstává stejná, ale tady se nám rozšiřuje na jih, tady se nám rozšiřuje směrem na sever. Jo, dá se s tím takhle trošku pracovat. Tady máme další lokalitu, Dolní Horní Liščina, kde zase se nám podařilo lokalizovat. Oni berou jako vyloučenou lokalitu jenom tuhletu část. My jsme tady lokalizovali ještě další oblasti, kde je ta nezaměstnanost. V tomto případě je to jenom nezaměstnanost, tak je vysoká. No, tady oblast Jílová, tato lokalita nebyla vůbec experty identifikována, nicméně nám ve všech letech vycházela jako silná koncentrace obyvatel s vysokou nezaměstnaností. To je u Mariánskohorské ulice u Náhradního nádraží. Ale jsme se pokusili ty lokality nejenom teda lokalizovat, ale i nějakým způsobem klasifikovat. Ze všech těch ukazatelů, které jsem tam zmiňoval, jsme se pokusili tvořit tři kategorie,
které jsme se rozhodli nějakým způsobem popsat. Já to teď tady uvedu, to jsou tři typy lokalit. Já se přiznám, že už jsem zapomněl, co to tam přesně je. Takže tady je ukázka z Street View, to je Pátova ulice, tohle je zástupce, jeden ze zástupců té první kategorie lokalit, to znamená lokalit, které vidí světlo na konci tunelu. Lokalit, které, kde se dá předpokládat, že dojde ke zlepšení, že je tam ta vidina toho, ta lepší situace. Nezaměstnanost se zlepšuje, kriminalita je nižší než je úroveň města, poloviční. Tím ale vynikají všechny ty vyloučené lokality, tam moc lidí nekrade. Většinou se ta kriminalita přestěhovává někam jinam. Nejčastěji, pokud tam je kriminalita, tak sexuálně orientovaná nebo trestné činy proti mládeži, což jsou neplacení dávek. Nejčastěji. Nízká prostorová segregace, to znamená, když měřím míru nezaměstnanosti 100 metrů, 200 metrů za to vyloučenou lokalitou, tak je to podobné, ten pokles je velice mírný. Tady máte věkovou pyramidu pro všechny ty kategorie nebo ty oblasti z té první kategorie. Ta pyramida stagnující, nejde říct, že by byla progresivní či regresivní, stagnující, ta víceméně ta základna je stále, ta pyramida je stejně široká. Nerozdělujeme pohlaví, je to dohromady. No pak jsou lokality na scestí, kdy my si myslíme, že do těchto lokalit by se mělo nejvíce investovat, nejvíce s nimi pracovat, protože tady hrozí, že spadnou dolů, ale je tady možnost, že se zlepší do té první kategorie. Střední stav nezaměstnanosti, čísla tak ukážu. Nízká kriminalita, už vyšší než tady, ale pořád nižší než průměr města. Už tady je více loupání, sexuálně orientovaných trestných činů. Vysoká prostorová segregace. Jdete kousek na tu lokalitu a ta situace s nezaměstnaností je výrazně lepší. Když se podíváte na věkovou pyramidu, tak výrazně progresivní. Vy jste v hodinách demografie chtěli ukazovat typy věkových pyramid, nemusíte chodit někde do Afriky, stačí jít do některých sociálně vyloučených lokalit a ukázat, jak vypadá věková pyramida tam. No a třetí kategorie, víceméně lokalit, kterým již není příliš pomoci, tohle je ukázka Trnkovecké. Kdyby to bylo trošku blíž, aby to byla tvá, tak víte, že to se ani nenazývat okny a dveřmi. To je díra větších rozměrů a díra menších rozměrů. Některé díry jsou zabedněné, některé nejsou zabedněné. Okno bylo už zasklené většinou. Kritický stav nezaměstnanosti dosahující 100%. Ono není všechno v tom registru nezaměstnaných. Řada z nich není na úřadu práce, ale berou dávky z hmotné nouze. Jenom jsme se nedostali. Vysoká lokální kriminalita, více násilných trestných činů, 13% z té struktury kriminality v těch lokalitách jsou trestné činy. V Ostravě jako celku je to 5%. Silná prostorová segregace, tady je to hrozné, kousek dál už je to lepší, a tady je to úplně šílené. Mizerná kvalita bydlení, což se dá podívat, no asi bych tam nejezdil, ale na tom Street View to je dobře vidět. Věková pyramida, ještě šílenější, ještě víc progresivní, ten úhel, ten sklon tady je ještě daleko, daleko menší. Za západem je širší. Tak, chce, aby se ten obrázek ještě chvilku ukazoval? Tak, tady. To je ten distance decay efekt, to znamená, jak klesá míra nezaměstnanosti 100 metrů. Tady to je na okraji té lokality, 100 metrů za lokalitou, 200 metrů za lokalitou, 300 metrů za lokalitou. To je v případě té první kategorie, ten pokles. Ten pokles je celkem výrazný. Jo? U té druhé kategorie to vypadá, asi to není úplně ten pokles tady ideální, za těch 100 metrů do toho lokalitu je asi se děje něco jiného, ale ten pokles tady je taky evidentní. U té třetí kategorie, tam jsem měl chybu, ten pokles té nezaměstnanosti je prostě širší. Jo? Prostě ta nezaměstnanost je tady špatná, ale i dál špatná, je pořád špatná, když to dojde nějakému zlepšení. Co se týče těch čísel, první kategorie, index stáří. Ostrava má 140 asi, 148, nějak tak, to jsem viděl poslední číslo. V první kategorii je 67. Víte, co to je index stáří? Podíl osob 65 plus k dětem. Když je 100 nebo 1, tak je stejný počet seniorů jako dětí. Druhá kategorie 26. Třetí kategorie 20. Rád bych viděl, jaký africký stát má index stáří 20, jestli nějaký takový je. Prostě
opravdu výrazné zastoupení dětské složky. Mladší 20 let, 33% obyvatel. Pyramida, to jsme si ukazovali, podíl nezaměstnaných ze třetí kategorii 50-100%, záleží zase lokalita na lokalitě, jak jsme na té nízké prostorové úrovni, tak ta variabilita strašně roste. To se ukázalo jako výrazný nebo významný aspekt pro zjišťování sociálně vyloučených lokalit, kde podíl nezaměstnaných s základním vzděláním a nižší. Ta čísla jsou závratná. 80% všech nezaměstnaných lokalitě má základku nebo nižší vzdělání. Když se pak podíváte na vývoj, tak tady máte Ostravu, to je podíl právě těch nezaměstnaných základní školou. To je Ostrava jako celek, tady máte první kategorii, druhou kategorii, třetí kategorii. Ten vývoj je víceméně neměný v čase, jsou tady jasně separované všechny ty tři kategorie od sebe. Tohle je ten podíl nezaměstnaných, taky jasně oddělené od sebe, tady se nám trošku projevuje nějaké variability, nějaké skoky, nárůsty. To je rok 2010, tady konec 20, začátek 2011, nárůst nezaměstnaných. Dlouhodobá nezaměstnanost se ukázala jako nepříliš vhodná. Ta situace se tak různě prolívá mezi všemi těmi třemi kategoriemi, nejsou od sebe jasně rozlišitelné. Ono vůbec v tom ukazateli dlouhodobá nezaměstnanost trvá, než ukáže něco, protože to jsou nezaměstnaní v evidenci dělené než 12 měsíců nebo 6 měsíců. I tak to trvá půl roku, než se tam vůbec ukáže. Třeba krize začala v 2008, tak indikátor dlouhodobě nezaměstnaných to zjistil v roce 2009. On klesal naopak pořád. Závěry, víceméně jsme si tady řekli, jaké jsou nejvhodnější indikátory. Ta metodika je vhodná pro vyhledávání a identifikaci nových problematických lokalit. Já jsem se tady schválně vyhnul tomu pojmu sociálně exkludovaných lokalit, protože, jak jsem říkal, je to komplexní jev. My jsme tady hodnotili hlavně v té lokalizaci, jsme pracovali hlavně s nezaměstnanými, protože jsme se dívali na oblasti se zvýšenou nezaměstnaností. Ostatní indikátory jsou vhodné pro monitoring, kromě dlouhodobě nezaměstnaných, který jsem ukazoval. Kriminalita osciluje, asi to není ten hlavní ukazatel, čím by se dali lokalizovat tyto oblasti. Handicapované děti vůbec nekorelují, jsou úplně mimo. Dopravní dostupnost je nezávislá, nehraje žádný vliv. Možnost rozšíření a další indikátory. My jsme chtěli se zaměřit hlavně na drogovou problematiku, měli jsme napsaný projekt na získávání nebo analýzu odpadních vod, ne na hlavní čističce Ostravy, ale přímo na těch větvích z těch vyloučených lokalit. My jsme vzali vzorky a z těch vzorků jsou schopní chemici zjistit, jaké vlivy se tam berou. Ale tím, co oni vyčurají, nebo tím, co se spláchne do záchodu, se jsou schopni zjistit stopové množství v molech už, ale jsou schopni říct, tady je to několik pervitinů, heroin, prostě jsou schopni tyto věci zjistit. Dělá se to zatím na úrovni města, my jsme to chtěli dělat na té lokální úrovni, ale stojí to moc peněz a projekt jsme bohužel nedostali. Spotřeba vody a elektřiny, tam, kde je malá spotřeba vody a elektřiny nebo žádná, taky ukazuje něco, že buď jsou odpojení od elektřiny, anebo prostě nespotřebováme, taky nemáme, to už jsou prostě soukromé firmy, těm se problematicky dostaneme. Tak, tohle už jsem říkal, že přeskočím a se dostaneme dál. Tak, kolik máme končit? No, 25 a kdyby skončil z 10, tak nějaký prostor třeba na otázky, 10-15 minut, čeho je to otázek vaší strany, že? Jasně, já jsem to hodně vždycky. Dalším projektem, o kterém jsem tady chtěl mluvit, který víceméně trošku je spojený s tím, co jsem ukazoval předtím, protože ty metody, které jsme používali, jsou podobné, je prostorová analýza kriminality v Ostravě v roce 2009 a 2011. Zase nepracoval jsem na tom sám, byli jsme na to čtyři. Proč jsme se rozhodli vůbec toto dělat, vůbec se zabývat kriminalitou? Existuje rámcová smlouva mezi Vysokou školou báňskou a policií České republiky o vzájemné spolupráci. My jsme potom podepsali na základě toho spolupráci v rozvíjení geoinformačních technologií na policii České republiky. Je to netradiční zdroj dat, data o kriminalitě. Myslím si, že to je docela aktuální tematika. Nedávno jsme publikovali na iDNESu mapy kriminality. Jestli jste se na to dívali, nebo na iDNESu, to bylo
bylo asi na více serverech, ale já jsem to zaregistroval tam. A občanské sdružení, nevím, jak se jmenuje, hlavně Nová šance, nebo se přijde jméno, publikovalo na takovou jednoduchou aplikaci mapovou, kde zobrazuje trestnou činnost v jednotlivých obvodech, policejních okrscích. A to data policie bez problémů publikuje na webu, oni si je pouze vzali, začali je vizualizovat v mapě. Vývoj časový, struktura kriminality. Ale pracuje se na ty policejní okrsky, znamená relativně větší územní celek. Ostravě jich já nevím, 7-8. Ale už je to zajímavé. A v okamžiku, kdy to bylo na INESu, tak do několika málo minut ten server spadl. Takový zájem byl o to lidí, že prostě všichni se na to začali klikat a server udělal boom. A už ta aplikace nefungovala. A teď zase asi funguje, už se zpravili, navýšili asi počet uživatelů, počet přístupů. Ale zájem ze strany magistrátu města Ostravy a policie České republiky. Když jsme měli přednášku na ekonomické fakultě právě s kolegou z policejního prezidia, tak ten říkal, policie má spoustu dat, ale žádné informace. Rozdíl mezi daty a informacemi. Data jsou čísla v tabulce a informace jsou už přetransformovaná čísla do nějakých informací. Když vám řeknu, že vaše výška budou data, to budou ta čísla, a informace bude ta, že to jsou tady většinou vysocí lidé. Nadprůměrně vysocí lidé. Už to nějak pracují, ta data. Takže my jsme chtěli z těch dat, která oni mají, z části těch dat, vytvořit nějaké informace. Byli jsme podpořeni magistrátem města Ostravy, chtěli udělat analýzu kriminality. Dělali jsme ji pro 3 roky 2009, 2010, 2011. Teď budeme zítra mít schůzku ohledně dalších let, takže uvidíme, jak to dopadne. Na opravdu lokální úrovni, mikrolokální, nejvíc lokální, jak jim to jde. Specifikum Ostravy. Jak už zpívá Nohavica, nebo myslím, že to zpívá Ostrava, je region razovity, tak nejinak je tomu i v případě kriminality. Velikost města. Čím větší město, tím víc obyvatel, čím víc obyvatel, tím více příležitostí k páchání trestné činnosti, protože je více obětí, je i více těch zločinců. To je zcela jasná korelace. Industriální charakter města. Vyšší migrační změny. V 50. 60. letech tady se přistěhovala masa lidí. Ostrava znásobila svoji populační velikost, ti lidé nemají úplně nějaký vztah k tomu městu, nebo neměli stále a určitě nižší, než kdyby tady žili po generace. Nižší úroveň vzdělanosti, protože ta práce, za kterou tady jezdili, byla méně kvalifikovaná, takže víceméně ten relikt tady zůstává nadále, že vystěhovávání mladých, vysokoškolských vzdělaných lidí, kteří zůstali, je známý fakt. Deindustrializace, to je současný stav. Ostrava mění své zaměření, i když je stále industriální, já nevím, jestli to je spíš reindustrializace, ale to není moje šálek kávy. Každopádně růst nezaměstnanosti, růst chudoby. Určitě taky další kriminogenní faktor, který může způsobovat to, že v Ostravě je ta situace jiná než v jiných městech České republiky. No a geografie, blízkost hranicím s Polskem a se Slovenskem. O tom, že jsou tady nějaké nájezdy polských zločinců, nebo jak to nazvat, kteří tady přijedou, něco udělají a zase odjedou za hranice, ta je taky v médiích proběhla, ta zkracování pravdy. Já to datech nemám podpořeno, my tam s pachateli moc nepracujeme, o tom se taky můžu zmínit, ale aspoň asi něco na tom bude. Policentrita města není jedno centrum, jsou tady de facto tři velké oblasti, kde žije, dajme tomu, 100 000 obyvatel, takže nepracujeme s jedním centrem, ale dá se říct, že se třemi. No a to všechno způsobuje tohle. Vývoj indexu kriminality, to je počet trestných činů na 10 000 obyvatel. Tohle je Česká republika, modrá, neustálý pokles. Tohle je Moravskoslezský kraj, tady mírný nárůst, ale ten mírný nárůst způsobuje co? Ostrava. Ostrava jde proti všem. Proti vývoji v republice, proti vývoji v kraji, vývoj té kriminality v Ostravě je alarmující. To samozřejmě se zmiňovalo taky v médiích, když se žádalo o počet rozšíření počtu policistů v Ostravě a podobně.
Je zajímavé, že podobný vývoj je i v jiných industriálních městech. Ústí nad Labem je taky ten problém. Ale Ostrava jako taková, tím indexem kriminality je druhá v republice, hned za Prahou. My jsme využívali našim analýzám evidenci trestního řízení, takzvaný ETŘ, což je jakýsi jeden ze systémů na policii, kde jsou uváděny všechny trestné činy. Měli jsme data za ty 3 roky, o kterých jsem mluvil, obsah dat, adresní atributy, opět náš známý volný text, takže cokoliv, text upřesňující lokalitu, za domem, před domem, u keříku vpravo a tak dále, časové vymezení od do. Ne všechny trestné činy obecně mají takové specifika, že jak chcete říct, kdy vám vykradli byt, když jste týden na dovolené? Jak chcete říct, kdy vám ukradli mobil, když jste na stodolní a v 9 jste ho ještě měli a ráno v 9, když jste se probudili, už jste ho neměli? Nejde to říct, jo? Potom jak odhadnout, kdy se to stalo? Jak odhadnout, kde se to stalo? Dělám tah celou ulicí a jdu z klubu do klubu a nikde mě okradli. Takže je to problém, jo? Vůbec ta specifičnost těch dat je velice zvláštní. Kódové označení a klasifikace trestného činu, to je asi jasné. Tak, jakým způsobem jsme se vyrozhodli, že budeme data lokalizovat? Ono to ani jinými způsoby moc nejde. Kontrola dat, ověření jejich konzistence. To znamená, zdali ve sloupci Dynamovit ulice je skutečně napsaná ulice, ale není tam napsáno něco jiného. Sloupec, kde je číslo popisné, musí být číslo popisné, ne nic jiného. Takže to bylo v tom prvním bodě. Jo, eliminace různých trestných činů, které jsou uvedeny v systému, ale nakonec se zjistilo, že ten trestný čin se nestal, že to byl výmysl někoho, že ho nikdo někde něco udělal, ale neudělal, tak tyto trestné činy jsme dávali všechny pryč. Vybudovali jsme, nebo koupili jsme si adresní body, vybudovali vlastní point of interest, body zájmu, což je databáze všech možných bodů v Ostravě. Více jak 3000 objektů jsme vytvořili, protože řada těch trestných činů je lokalizována třeba klubárny, nebo benzinová pumpa EMFA, nebo bankomat České spořitelny. To není adresa. To je nějaký point of interest, který má své jasné souřadnice, ale nikde nezískáte, nebo získáte, ale je to pěkný mastné, takový seznam. Jo, i se souřadnicemi. Na tom jsme neměli. Takže jsme si vytvořili vlastní, že někteří z nás se stali odborníky na všechny možné kluby, někteří z nás se stali odborníky na benzinové pumpy, na bankomaty, na hřbitovy, prostě na všechno. No a následně jsme prováděli geokódování a zpřesňování toho geokódování tak, abychom skutečně dosáhli maximální možné přesnosti té lokalizace. A lokalizace je alfa a omega všeho. Kdybychom to lokalizovali špatně, že si řekli, tak 70% je fajn, pak to nedej bože se dostalo ven. Víte, co udělala ta mapa jenom, když to byla na policejní obvody, co by udělala mapa na jednotlivé adresní body. A kdybychom 30% dat tam vůbec neměli, tak by vyšlo, něco jsme lokalizovali špatně, nakonec by dopadlo, že tato lokalita je hrozná, nemovitosti, cena nemovitosti rapidně klesne, a já pak řeknu, ups, se spletnu. Tam je to dobré, tam to není špatné. No ale už ty byty prodali, přišli na několik milionů, je to problém. Jo, proto jsme se snažili opravdu lokalizovat ne 100% dat, ale lokalizovat 100% dat, které je možné lokalizovat. Tak pokud tam ukážu ten výsledek. Nakonec to dopadlo tak, že jsme všechny body procházeli ručně a ještě ručně zpřesňovali. Jo? Byla to opravdu největší práce. Ve finále tady je výsledek té lokalizace. Na bod jsme lokalizovali 72% všech záznamů. Buď to jsou adresy, nebo ty objekty, křižovatky, a celých 70 záznamů bylo lokalizováno na si GPS. Vítejte ho za tento výsledek. Dvě procenta jsme ručně zpřesňovali, necelých 1000, odečtením souřadnic mapy, to prostě bylo popsáno po textu, to bylo v parku tam někde, tak jsme to lokalizovali ručně. 23%, 14 000 záznamů na střed ulice. Není to problém v případě ulice Dlouhá, která je velice krátká. Ale je to problém v případě ulice Rudná, nebo Opavská. Okradli mě na Rudné. Celá Ostrava, jo, napříč. 28. října, ta tam byla nejčastěji.
Pak z toho vzniká, jak chcete dělat střed ulice, pak vám vznikne takový krásný zvuk na středu té ulice. Všechno, co zůstane na té ulici, je lokalizováno na prostředek. A uprostřed máte ghetto. Další možností je náhodně rozmístit v té ulici 100 bodů, bylo na 100 trestných činů na 28. října, tak jich 100 nějak rozhážu po té ulici. To je sice fajn, ale co když ty trestné činy jsou skutečně někde lokalizovány, koncentrované na nějakém místě? Teď ten zvuk jako dáte pryč. To je takové vážení dvou misek, jo? Která z těch metod je lepší. Když jsme nakonec šli tím středem té ulice a v těch mapách jsme ty umělé zvuky označovali, že tenhle ten zvuk je umělý. To není dávno. 288 jsme náhodně generovali. Okradli mě v Ostravě. Hezky, ale kde? To už není uvedeno. Prostě byl jsem na služební cestě v Ostravě, okradli mě, přijel jsem domů, už jsem to neměl. Nevím kde, jezdil jsem po celé Ostravě. Nelokalizováno 2126, prostě není uvedeno. Není, prostě bez prostoru lokalizace, to nejde. Takže celkem se nám povedlo lokalizovat 96,5% záznamů, s různou přesností. Celkem 60 246 ne trestných činů, ale jednoznačných jedinečných míst v Ostravě. 60 246 míst se nemuseli projít. Tak, jiným slovem. Problémy lokalizace. Chybně zadaná či chybějící lokalizace, to jsme se bavili, nepřesná koncentrace do jednoho bodu. Okradli mě v Avionu Shopping Park. Je taky obrovský, že? A kde přesně? Jít do budovy, to už je super mikro. Jo, to jsme zkoušeli dělat na datech z Vysoké školy Báňské, kde se kradlo uvnitř areálu Vysoké školy Báňské. Ale policie má dneska jiné problémy, než zabývat takovými mikrostudiemi, to si můžeme dovolit my, takže to skončilo tím jenom u nás. Středy ulice, to je problém. Trestný čin byl spáchán na více místech v rámci města. Jdu, kradu auta, vykradávám auta, bouchnu, pak přijedu tramvají, bouchnu, pak mě chytnou, přišijou mi všechny trestné činy. Trestný čin to je jeden, ale na hodně místech. Co s tím? Evidované lokalizační údaje k činu si vzájemně odporují. Vykradl jsem byt, ale lokalizováno to je v Bělském lese. A tak dále. Tak, vývoj kriminality dle evidence trestního řízení 2009-2011, pokles v absolutních číslech, pokles. Tam ten graf předtím ukazoval taky, nám to šlo nahoru a poslední roky šli dolů. Čím je to způsobeno? Pokles. Méně krade? Ne my, tady v Ostravě se méně krade. Na co musím upozornit? Tohle je registrovaná trestná činnost, registrovaná, to, co mají evidenci policisté. Existuje ještě latentní trestná činnost, to je trestná činnost, kterou nehlásí lidé na policii. Když jsme se bavili přímo s zástupkyní ministerstva vnitra, která byla nedávno v televizi a ukazovala zrovna ty mapy, které chodbu tak proletí, tak nám říkala, no v Praze, když mi vykradli auto poprvé, tak jsem to hlásila, po druhé, po třetí taky, no ale do toho čtvrtého už se to přestalo hlásit. Už to nemělo smysl. Protože jim kradl jako 7krát, takže 50% tam je, 50% není. Odhad latentní kriminality je problematický, uvádí se tak 50%. Záleží nějaký trestný čin. Když je méně závažný trestný čin, větší šance, větší podíl latence. Když někdo někoho zamorduje, nebo já nevím, co se nějaký závažný trestný čin, těžší použití na zdraví a podobně, tady ta latence je velice nízká. No. Ale sami si řekněte, ukradl vám někdo telefon a nenahlásili jste to na policii. Tam u bratru vykradli u baráku takový přídomek, kde měl veškerou elektroniku a nenahlásil to na policii. Řekl, proč bych to dělal, jste měl najednou. Takže tak, jo, ale takových věcí. Jak to vypadá? 2009-2011, rozdíl se struktuře v Ostravě. Víceméně úplně stejně. 5% násilná, 15% zloupáčky, 40% krádeže, 2% podvody, ostatní majetková trestná činnost, to je v 99% zneužití platební karty. Obecně nebezpečná trestná činnost a ostatní. Ta struktura je víceméně úplně stejná.
na mapě kriminality. To je to hlavní a zároveň to nejnebezpečnější. My jsme využili metodu jádrových odhadů, kterou tady vysvětlovat nechci, ale víceméně ve výsledku metoda jádrových odhadů je interpolační metoda, znamená dopočítávám místa, hodnoty v místech, kde neproběhlo žádné měření, kde neproběhlo žádný trestný čin. A výsledkem je jakási hustota trestných činů na kilometr čtvereční v daném místě. My jsme vytvářeli mapy celé Ostravy a mapy oblastí se zvýšenou intenzitou. Zobrazovali jsme v mapě jen několik procent nejvyšších minulových hodnot. U něk toho rastu, ta čtvercové sítě, kterou je proložena ta Ostrava. Jinými slovy, zobrazovali jsme první decil nulových hodnot. 10% nulových hodnot nejvyšší. No, to je nastavení, to nebudu ukazovat. Tady jak vypadala mapa kriminality kdysi. Já mám tam mapy kriminality na konci té prezentace, to ukážu až na konci. No, jak to přeskočí. Takhle nějak, teď jste viděli mapy kriminality a teď vám ukážu, co jsme s tím dále dělali ještě. My jsme měli data za 3 roky a říkali jsme si, fajn, máme data za 3 roky a to bylo nějak ideální. Je udělat nějaký nástroj, který by těm uživatelům řekl, tady se to zhoršuje, tady se to zlepšuje, proč se to zhoršuje. Tak jsme vymezili oblasti se zvýšenou kriminalitou a pak jsme měli takové trojúhelníky, kde trojúhelník nahoru symbolizuje nárůst, trojúhelník dolů symbolizuje pokles. Jsou to 3 barvy trojúhelníku, násilná trestná činnost, krádeže a myslím si, že hloupačky. No ale to byla jen pracovní verze, to je pracovní a to se nedá nikde nikomu nabízet, to je hruza, to jsme si spíš zkoušeli pro sebe, takže to ne. No a pak jsme se vydali cestou environmentální kriminologie, kdy jsme hledali vztahy jednotlivých objektů ke kriminalitě. Vybrali jsme několik lokalit, obchodní centra, školy, sběrny, zastávky NHD, sociální důležité lokality, ubytovny, hospody, tak dále. A zjišťovali jsme, jaká je kriminalita v okolí těchto objektů. Ty čísla, které teď budu ukazovat, berte relativně s rezervou, protože když jsme dělali analýzu trestné činnosti kolem školy, tak nejhůře nám vypadla Matičiní gymnázium. Ne proto, že by tam byli sami gangstři, kteří prostě to tam rozbíjí, kradou, vraždí, ale protože tam vede cesta ze Stodolní na Husův sád. A všechny ty trestné činy, nebo většina z nich se stala v pátek večer, nebo v sobotu večer, nebo v neděli brzo ráno, při návratu z akce. Takže ta čísla je těžké ovlivnit, kdy to způsobuje daný objekt a kdy to způsobuje něco jiného, nějaký objekt kolem. Jo? Tak, krádeže. Nejčastěji z aut ve 41%. 11,5% ze všech se staly ve vybraných obchodních centrech a obchodních domech. Je zajímavé, chtěli jsme sledovat, co udělala Karolina s trestnou činností. Jestli jinde klesne, tam naroste, anebo všude bude vysoká a přiroste k tomu další. Ale Karolina se držela teď, tak to bude fakturovat. 7% ve vozidlech MHD, 3% na zastávkách, 6% ve restauraci. Když teda krádeže na osobách, nejčastěji ve vozidlech MHD, v obchodních centrech, v restauracích, to nejsou už tak zajímavé, si přepadlíte výsledky. Ostatní majetková trestná činnost, vždycky zneužít platební karty. A ta lokalizace vždycky souvisí s krádeží. Jo, kterému kabelku, jednu kartu, kdo pak pamatuju, už jsem spáchal dva trestné činy. Krádeže loupáním je problém v tom, že ve starých datech nebylo rozděleno, jestli se loupají do bytu, do komerčního objektu nebo do domu. V těch posledních datech 2011 už to bylo, ale stále. Násilná trestná činnost není tak zajímavá. My jsme měli dělat pro magistrát mapu intenzity znásilnění, tak jsme ji nemohli udělat, protože těch znásilnění v registrované kriminalitě prstech jedné nebo dvou naštěstí. Když bychom měli dělat vraždy, je to samé. Když se měli dělat násilné trestné činy dětí do 15 let, což je teda
je na hraně se zákonem? Nebo aby se tady stalo špatných rukou, pak by to bylo hodně na hraně, jako jinak tady v pohodě. Taky jsme nemohli udělat, protože kolik dětí páchá na silnou trestnou činnost v Ostravě za rok? Naštěstí málo. Tak Párnej, to je třeba nejzajímavější. Stodolní ulice rovná se centrum pionýrů v Ostravě. Chce tady přijít po vaše osobní věci, běžte se projít na Stodolní ulici. I když je tam pokles o 25%, já si nemyslím, že to je způsobeno zlepšující se situaci. Já si myslím, že to je způsobeno rostoucí latenci. Lidé to méně hlas. Hlavně krádeže z nepozornosti. Pál si znám. Samozřejmě na vlastní kůži, ale... Koncentrace v některých klubech a západní části. V západní části myslím tu část blíže kolejí. Železniční. Víme přesně kluby, kde se nejvíc krade. Když řeknete, no, já se teď neřeknu, to hrám bavě, ale každý den klub je specifický, čím zvláštní. 50% všech trestných činů v sobotu, 80% všech trestných činů v noci mezi 10. a 6. ráno. Tedy. Trestné činy je pozornosti. Stodolní večer, stodolní přes den, jo? Ale to znáte jistě. Obecně pokles nápadů trestných činů, hlavně krádeže. 34% z kabelek, 28% ze všech. Jo, to je mádečko, pardon. To je mádečko, jo. 34% krádeží z kabelek, 28% ze všech kabelských krádeží. Pokles v tramvajích nebo z autobusech, ale to je spíš taková, jako, za to bych ruku do ohně nedal, jo. Prostě to tak, jako, vyplynulo z dát, ale není to určitě nějak validní výsledek. Restaurace, více jak polovina podezřelých je věku mezi 19 a 29 let. 60% trestných činů v čase mezi 10.6. vyšší podvěk krádeží. Když se vrátím k těm pachatelům, jsme měli zpracovávali pachatele, ale pachatelům je to problém. Rozdělujeme několik typů. Mám podezřelého, obžalovaného a odsouzeného. S kým chcete pracovat? S odsouzeným. Máte v roce 2012 zpracováváte data za rok 2011. Myslíte si, že už je někdo odsouzený? Někdo jo, ale moc jich není. Budete pracovat s obžalovanými. Což to ten chudák neudělal. A jakých není moc, než jde v žalobě. S podezřelými je ještě horší. No? Takže správně byste měli pracovat s těmi odsouzenými, jenomže když jsou odsouzení za dva roky, nebo za jak dlouho od doby, co to spáchali, nebo nejsou, nebo pak se překvalifikuje jako přestupek, nebo prostě se s tím něco udělá, nebo to vyšumí. My jsme teda pracovali nakonec s těmi podezřelými. Vždycky jsme to uváděli, ono to není veřejná informace, ta analýza celá, takže jsme si to mohli. Tak, aktuálně. Co se to tam dělá? Jo, tady. Já to pak ukážu nakonec. Proč jsem říkal o tom, že trestná činnost se, nebo ty mapy kriminality se nedají moc publikovat? Ohromný tlak. V posledních měsících je ohromný tlak na to získat ta data, získat ty mapy. Je to tlak na policejní prezidium, pak na nás, pak na magistrát, aby to získali. Jeden novinář z Hospodářských novin, tam je vidět na nich tak na branku, ne, neskutečný tak na branku novinář. Oni něco chtějí, oni zatím jdou jak pes za špekáčkem, to je fakt šílené. Bombarduje stále zákony, přistupový svobodnému přístupu. A podobně neuvědomuje si tím, co tím může způsobit. On chce prodat noviny a je mu jedno z noviny, protože tam jsou věci, které nejsou stoprocentní, že můžou způsobit problémy, poplach, falešné zprávy. Poplašné zprávy, to je mu jedno. On je chce. No, takže vydal takový článek. Dokonce se dostal i k našim bakalářským nebo diplomovým pracem, kde se věnujeme vývoji kriminality. Jenomže všechny ty diplomové práce jsou vedeny utajovaném režimu, takže si krásně prošel teorii, pak se těšil na tu empirii a tam uviděl tenhle dopis a pak bílé strany. Toho namíchlo asi ještě víc. Přitom k těm pracem se u nás naše škole je specifická, že potřebujete uživatelské jméno a heslo, aby se dostali k těm pracem. Nějak se k ním dostal. Ale co je hezké, je to. Já vám to přečtu, to jasně přečtu. Jediné místo, kde v Česku probíhá výzkum této problematiky, je Vysoká škola Báňská. Tak nám udělal aspoň. Tak,
těch dat tam je hodně, ale je problém je nějakým způsobem zpracovat, lokalizovat, prostě strašně časově náročné. Za což jsem hodně rád je to, že jsme díky těm mapám, které jste neviděli teda, a ukážu až na konci, tak se nám povedlo spolu s kolegy z policejního prezidia přesvědčit ty nejvyšší. Dneska máme dva nejvyšší, takže byl ještě jeden nejvyšší, byl to ten, který je dneska zase nejvyšší, že policejního prezidenta Lessyho v té době, že se našly nějaké prostředky a změnil se kompletně systém dodávání trestných činů na policii kompletně. Že dneska už to nezapisují, jak se jim zachce, ale klikají mapy. Takže veškeré ty bioobudovací aktivity, které jsme dělali, už jsou historií. A konečně data budou odpovídat 21. století. My jsme byli loni v Mnichově na konferenci, kde se sešli všichni zástupci policií z Evropy a ukazovali nám jejich studie, predikce kriminality. Říkají, když se stane tohle, nějaký trigger, nějaký spouštěč, tak z 80% pravděpodobností se stane loupačka i tady. Tak už tam posílají hlídku a předchází té trestné činnosti. Já jsem se podělal toho kolegu z prezidia a říkal, tak my rok a půl lokalizujeme trestné činy a nějaké predikci se na to tím může nechat jenom dát, ale snad sám to bude lepší. To je jedna ze zpráv, která vznikla z policejního prezidia, s kým udělali dnes. Úplně obyčejná data, nic tam nebylo. Ale sever Čech je druhý Bronx, asi ten redaktor nebyl druhý Bronx. Je to prostě maličké. Tak, já myslím, že asi skončíme, asi to bude stačit. Jo, tak díky za přednášku. Tak, byli by máme čas, takže otvírám a tímto diskuzi otázky na kolegu doktora Ivana. Vaší strany jsou očekávány, takže prosím. To jsem čekal. Já bych se zeptala, jestli máte informaci, kolik těchto případů bylo vyřešeno. A jestli to můžete vypadat. Jako kolik bylo? Kolik z těch zločinů, které jste zahrazovali? To jsou obecně známé, nebo ne obecně známé, obecně přístupné informace o tom, jaká je, jak je to slovo, objasněnost trestných činů. Já ho nevím z hlavy. No, já nejsem kriminalista, mě to zajímá jako občan, jako občana, nezajímá mě to jako analytika, to je mi jedno. Já jsem potřeba vědět, kde jsou a lokalizovat je. Jako které z nich se povedlo, to se dozvíme za několik let. Asi nevíš, to znamená udělat ten výzkum na základě nějakých ukazatelů demografických, tedy jak se vyvíjí dětská kriminalita, jestli se to nějakým způsobem mění, kde se odehrává, jestli se více váže na nějaké krádeže drobné. To asi těžko, protože ty tahle data osobní nemá, takže s tím nemůžete pracovat, že? Máme data za pachatele, ale anonymizovaná. Nemám bydliště, nevím, kde bydlí, nemám adresu bydliště, mám tam, myslím, že část obce. A tu věkovou strukturu, a mám pohlaví, kolik vzdělání. Pohlaví nevím, jestli je, ale je tam problém toho obžalovaného, souzeného, podezřelého. Už to prostě nejde vlak. Kvůli budu hodnotit podezřelé, pak řada z těch podezřelých se nakonec nebude odsouzená, u nás funguje, když jsem slyšel presumpce neviny, tak jak se s ním potom má zacházet. Teď děláme data ještě pro městskou policii, což jsou jenom přestupky, takže to je taková ta light kriminalita, nebude psí hovínko, nebude na červenou, jo. Ale tam máme o těch, tam je zajímavý údaj, co zpracovala studentka na diplomku, že tam je i bydliště, jako zase ne na adresu, ale je tam, ten přestupek je vázaný ke konkrétnímu pachateli, jo. U těch přestupků je ta objasněnost pochopitelně vyšší a už to jsou skutečně pachatele toho přestupku. Takže už se tam zabývají tím, odkud je ten pachatel, kolik je těch moustravských, tak to je základ, z jakých je přesně obcí a kde ti lidé z těch tam obcí kradou nebo dělají ty přestupky a jaké přestupky dělají.
jestli jsou nějaké obce, že hrajou všude, nějaké se na něco specializují nebo něco takového, uvidíme, jestli na něco přijde. A ještě jednu věc, možná je to cítivá i společenská otázka, a nevím, že ty jsi tady bral jako, jak se to dá označit, jestli je ta okrádež, loupež, nepřepadej a tak dále, ta klasifikace těch trestných činů a přestupek se trestný čin, ale jestli oni ta data mají, respektive jsou schopna zaškodit třeba rasově motivované nebo trestné činy s rasovým kontextem, což teda pro tu Ostravu je možná určité téma. Je tam klasifikace extremismus, ono jde potom níž do nižšího členění, ale čím jde člověk do nižšího členění, tím je vyšší odpad, že se prostě to sice bylo v té pod kategorii, ale už to tam ten policista nezavedl. On řekl, že to je extremismus a co je to dál, už ho nezajímalo. To nebylo povinné, není povinné, ale prostě řekl, že to je extremismus na konec. Takže... Ale jako právě proto jsou ta data tak citlivá, že já jsem třeba čekal, že ohromným problémem budou bazality. Že tam bude strašně moc, ať už násilných trestných činů, výtržností, extremismu. Ani jeden z map bazaly nevyskočili. A když jsem se díval přímo na bodová data, bazaly ne. Vypiska teda Raudy, jako takový městí, že jo? No jasně, musím mlátit pořád, že když přijde z Bata a je tam Brusek, jo, ale nic tam nebylo, prostě. Pasali když na oblast, na kem, s dětma. A můžu se ptat, které ty oblasti vyskočily ten extrémství? Mohlo, ale já nezpovím, protože jsem nevím z hlavy, jo. My jsme těch map dělali asi 110, a každou tu trestnou činnost v několika časových řezech a to je na mé síly. Já jsem pak už fungoval jako stroj. Já jsem se nedíval, co v té mapě je, jenom jsem je prostě chrlil. Takže já tu něco mám, můžu pak něco ukázat, ale až potom mimo záznam, auto to rekord. Nedělali jste třeba, já nevím, Silvestr nebo nějaké takové 31. na 1. hodinu, tak by bylo zajímavé. Tam je pravda. Za toho prvního a prvního je problém, že to je konec roku. Znamená, jedna časová řada a druhá časová řada. Takže časová řada končí třeba to bude 12. o půlnoci. Co je o půlnoci, už je až další rok. Jako dalo by se to, my máme ty časové řady na pojedné, takže by se dalo, ale neskoumali jsme tady ty tu. Logicky to musíte dát zpátky, že jo? Ne, to je jako... No to je pravda. Já nebo letní dovolené a vykrádání bytí. My jsme zkoušeli, můj student, co dělal, na diplomku právě trošku něco jiného, než jenom tu lokalizaci zkoušel, co dělat z toho environmentální kriminologií i těmi časovými vývoji, tak to zkoušel. Vycházeli tam u krádeží, pěkně vycházeli Velikonoce a Vánoce. To pěkně vyskočilo. U Hloupaček trošku vyskočili letní prázdniny, to tam taky vyskočilo. Takže se víceméně potvrdilo to známé, že to v těch datech je vidět. Ale že by bylo něco úplně tak strašně překvapivého, to si nepamatuju, to bych se zapamatoval. Ten geocoding u nás, Američani mají 5 plus 4, jo, mají to samozřejmě zkrátky 5, těch zip code plus 4 se dostávám na blok domů. U nás, jak se to dělá? U nás se geocoduje podle ulice čísla popisného. Takže u nás, když si člověk vezme kód obce, nevím o tom, že by byl na strukturu, přišly 3 nové nebo 2 nové obce, tak jsou na prvních dvou místech. No. Prostě se 5000 a něco, jako to 6 místní kód. Ale žádnou strukturu nemá. Když by šel na nižší kódy, tak tam taky žádná struktura není. My máme teď výhodu v těch nových registrech, že tam je identifikace, ten identifikátor adresy už je dlouho, ale nepoužíval se. Dneska už snad se bude více používat, takže už třeba, co máme data z registru ekonomických subjektů, tak tam už je identifikátor adresy. Jakýkoliv geocoding je otázka minut, hotov. A je 100% úspěšnost, nebo ten registr je čest, je nový, takže ne 100%, ale 99%. A ten zbytek jde už ručně dohledat, to už je takový problém. Ale pokud je volný text, jakýkoliv číselník mi ulehčuje výrazný práci. A jakýkoliv volný text, dejte člověku možnost zapsat si, co chce, a zapíše si, co chce. A to je
ČSČ, jako to budou už to v nízměnovací číslo. Geoinformatici tlačili na to, aby se to dále zpřesňovalo. Já vidím tu cestu ne přes PSČ, já vidím tu cestu přes ten identifikátor adresy, že prostě to funguje úplně běžně všude, že člověk, i když vyplňujete, dneska jste v online obchodě nějakém a abyste eliminovali špatně zadanou adresu, to prostě tak funguje, jdete od vrchu dolů, vyberete kraj, Moravskoslezský, vyberu město, a jsou tam jenom obce z Moravskoslezského kraje, vyberu Ostravu, jsou tam, vyberte ulici, a jsou tam jenom ulice v Ostravě, vyberu ulici, a jsou tam jenom čísla popisné na té dané ulici, takže není šance, že bych se spletl, a to se všechno tahá z toho registru územní identifikace a adres. Ten je garantovaný státem, měl by být přesný a je volně ke stažení na webu. I se souřadnice mají ZY, takže prostě je to bez problémů, když se za to ještě muselo platit dneska už. Takže tady vidím cestu. To je to, co by se mělo zakomponovat do všech informačních systémů do veřejné správy. Do všech. A sčítat nevyduje nějakým způsobem teda ta odpovědělnostní registra? Tak ta data, no asi jo, protože oni to ve finále zpřesňují, jo. A oni vlastně z toho registru čerpají podklady pro sčítací formuláře. Že oni de facto připravují a před některé ty informace o těch domech a bytech byly předtištěné. Některé údaje už se nevyprodovaly. To je z těch registrů. No. Ale já se k těm datům potom už ze sčítání už dostanu. Jediná úroveň je zase, jo, ale když to nejde. Tady si vyvodila třeba policie z těch závěrů vašich nějaké úsledky? Ta celá analýza, kterou jsem tady popsal, tak se dělala pro magistrát města Ostravy, ti to dělali v rámci své prevence kriminality, co s tím oni dělali, to nevím, snad to nemají jako fotožku pod skřín, já to věřím, že ne. Ale hlavním důsledkem toho, co jsme dělali, je změna vůbec zadávání těch trestných činů na policii, aby vůbec změnili ten přístup k tomu a aby už nadále nepoužívali volný text, ale používali mapu. Tím se eliminuje spousta věcí, tím se eliminuje to, že řada trestných činů není vázaná na adresní bod. Když někdo přepadne na náměstí nebo v parku, tak to zadáte adresou. Nejbližší dům od toho, který je třeba půl kilometru, to nejde. Když má tu mapu, nebo na Špitově, spousta králeží na Špitově. Takže má tu mapu, zazumuje si, má tam letecký snímek, vidí přesně, klikne do toho. Ale to se musí chtít. No. Tohle bohužel, to jsou takové ty příkazy, které jdou z vrchu, té hierarchie, toho managementu, na ty pěšáky dole. Ti pěšáci si můžou říct, že já zase otravuju, zase mi přidá práci, zkusím mapy. Oni musí se všichni cítit, že to k něčemu je. A to k něčemu je, protože tohle viděli, když tohle vidí pokuskář, když jsme to ukazovali policii a byli tam zástupci třeba z Ostravy, říkají, to všechno víme. To víme. To všechno víme. Když to ukazujete, jdeš na práce, to víme. Tak jsme jim řekli, že je fajn, že to ví oni, ale že to nevidí, co jsou nad nima, že jednou třeba odejdou a prostě je třeba to mít někde prostě všechno centralizovaně uvedeno, tyto informace. Takže ti policisté to vědí a myslím si, že to bude zpět k lepšímu a navíc i to vlastně zadávání se tím zjednodušilo. Oni kliknou do mapy a z té mapy se odečte souřadnice XY, odečte se nejbližší adresa, odečte se ulice, odečte se část obce, odečte se obce, odečte se kraj, prostě všechno najednou se vypíše. Automaticky už to nemusí on zase zadávat. Předtím musel psát adresa, číslo popisné, část obce. Dneska klikne do mapy a všechno vypsané. A vypsané je to. Takže to je ten největší benefit z toho. Všechno. Do praxe. Jaké otázky ještě jsou? Já bych se tam se ještě spolu uvidíme, ale to, co zaujalo mě, teda, tak vedle té kriminality, sociálně určené lokality. A ty jsi zmínil tu poměrně velkou nepřesnost té Gabalovy studie. Neřekl z toho, ale 30% je poměrně dost, která ukázala mimo jiné to, že těch
převzala média 330 GET v České republice, dva domy, totéž jako celý Chánov. A uváděl jsem tam ty tři typy těch lokalit, čili nadějí, menší nadějí a bez naděje. A jestli, a plus si říkal, že vaše ambice bylo vytvořit nějaký univerzální, jako univerzální metodiku, která by šla aplikovat na příští městy České republice. Kdo jestli tohle postravě, jestli tohle bylo použito v jiných městech, jestli tohle s nějakým způsobem vešlo ve známost, aplikuje se to jako, řekněme, sofistikovanější přístup k identifikaci vyloučených lokalit. A mě vzniká zase nějaká studie typu 800 vyloučených lokalit v České republice, protože ho třeba nějaký tam přibyli. Kdybych použil tuto studii na celou Českou republiku, tak víte, vyloučených lokalit bylo ještě víc. Nakonec se ukázalo, protože jenom v té Ostravě, kdybych řekl, že cokoliv já identifikuju, já bychom pracovali jenom se zaměstnanými. Kdybych řekl, kdybych dal rovnítko mezi zvýšenou intenzitou nezaměstnaných a sociálně vyloučenou lokalitou, tak jich v Ostravě nemáme, já nevím, 16, ale tam jich v Ostravě 50. Protože těch lokalit tam skutečně daleko víc. Ale sociální exkluze není jenom to jedno, to je prostě ta komplexní věta. Já si skutečně myslím, že aby někdo spočítal všechny sociálně vyloučené lokality v Ostravě, teda v Ostravě, v republice, že to prostě není. A i to, co jsi tady říkal, že jedna sociálně vyloučená lokalita se skládá ze dvou domů a jedna se skládá prakticky z několika bloků budov, je taky nepoměrné. Potom si řeknu tak tu velkou rozdělím na 10, aby se pro televizi Nova rozdělím na dalších 10, abych bylo víc. A pro Českou televizi ty pospojuji, abych bylo méně. A teď jako kdyby se to obrátilo, co jsem dělal, jako obráceně, vyskočily vám teda ty vyloučené lokality na základě indikátorů dlouhodobé nezaměstnanosti, plus tam byla otázka těch stáří, další věci. Kdyby se to obrátili a použili nízkou míru nezaměstnanosti, tak v které části vlastně by vyskočily jako ty dobré adresy s tím nízkým podílem nezaměstnanosti? To není nezajímavé, to jsme nedělali. Já vím, že na to byl tlak, že někdy to po nás nikdy jsme se o tom bavili, to jsou dobré adresy. Mě jako hezky ukázalo na ten fragmentovaný vývoj toho města z hlediska sociální koordinace a vím, že to učí hostový projekt. Já ti budu vymírat. Kdo byli v Ostravě z těch lidí? Právě ale, jo, a to je si myslím právě, že toho mohlo třeba na to mimo jiné poukázat. A nebo ty rychle stárnoucí lokality. Asi jsme dělali, jak jsme dělali. Jak jsme analyzovali, kde prostě žijí nejvíce seniorů, naopak nejvíce mladých. A jako vyšlo to, že stará oblast je v Zábřehu, stará oblast je v Porubě, ale že bychom nějak sledovali vývoj na tom máme moc. Abych sledoval vývoj populace, jak se jestli stárne nebo nestárne, nebo ne, na to mám málo data za 3 roky. Aha, prostě. To je jev, který prostě trvá další dobu. Kdyby měl řazí po 10 letech, po 5, tak se to dává. A ty jste měli potom ještě poslední věc, vy jste tam ukazoval, v podstatě jste měli umět těch 3 let identifikovat ten prostorový nárůst těch lokalit, jak se změnila 2.9, 2.11. A pak se to určitě nějakým způsobem měřili, jako o kolik ty lokality v průměru vyrostly během těch 3 let, jestli je možné. To je strašný problém. Mít tu představu, protože ať může třeba predikovat pro tu... V té metodě je jedna úskalí. Mám tady body s vysokou nezaměstnaností. On mi tady udělá ghetto. Pak se mi stane, že tady vzniknou další 2 body. Mám to předávat. Mám to pozáhnout tímto směrem. Není to ovlivněno touto lokalitou, ale to ovlivněno touto lokalitou. Ta lokalita je prostě tam jenom trošku něco se stane a ono to protáhne. Jo? Nebo i typický příklad nevhodnosti té metody, ona není bez chyby, já ji nechci říkat, že je super. Mám tady zvýšenou a mě udělá ghetto tady. Protože on prostě pracuje se zájemností. Konec. A jak se potom jako nešli do terénu a že byste... My do terénu nechodíme, se půjdeme. No právě, no ale... Tak tam jste, vydám se na to, to budou u nás. My víme všechno. Máte na to, my víme všechno. Máme street view.